DJ subnul. Dobrá práce, DJ. zkontroluj prosím tě ta tranky, jestli se dostal, protože... Ne, je to nějaký divný. Jo. podívej se, jestli až ta tranky. Já to teda dořeknu, ještě by měli streamovat kluci, takže nebojte se, teď si dáme i nějaký krátký Q&A, abyste nebyli úplně smutní, že se vám vůbec nevědujeme, takže pokud máte nějaké otázky, tak si ještě teď nechte, než Ládě domluví. A... To je asi všechno, co jsem chtěl říct. Jasně, jo, turnaj budeme ještě sledovat, takže určitě jukněte na Facebook, po případě na web, nebo klidně tady na Twitch, tam vždycky budou nějaký update a Ládě, co si chtěl teda říct? Jo, uh, já jsem nevěděl, že bude ještě Q&A, jestli je Q&A, tak super, tak tím pádem se začněte chystat třeba otázky, jestli vás nějaké věci zajímají. Já bych využil toho, že bych teda v první řadě se omluvil, my jsme dneska opravdu měli v plánu udělat celou tu BO3 a doufali jsme, že to bude delší, ale překvapil nás scheduling, uh, takže jsme bohužel přišli o tu první hru, tím pádem jste to dneska moc neviděli. A protože jsme neměli čas ani před začátkem toho streamu některé věci vysvětlit, tak uh, mám pocit, že bychom je měli vysvětlit dneska. A já nesleduju Facebook, takže jestli jsme nějaké informace dávali na Facebook, tak. Uh... Jaký informace? No, o tom, že teď tedy máme v plánu streamovat ten turnaj, že nám Všem. bude zase pomáhat uh, DJ s teďákem. Ne, to. to... Tolik informací se tam nevejde Jo. Když mluví, to více než na deset pís písmen, tak to nemá smysl. A tak dále, a tak dále. To znamená... Jo, já jsem si uvědomil, že v vlastně některých věcech my ještě nechceme mluvit, takže nedostanete všechny informace dneska. Ale dostanete jich dost největší překvapení nechám teda na, na tobě dané, protože já se nejsem jistý, co všechno. Ohledně ty jajka myslíš? Taky. Tak to nevím, už je další překvapení jinak. <laughs> v, tom takže... případě, v tom, případě, v žádný další nebudou, my se o tom nejdřív promluvíme jako maminka s tatínkem a pak se uvidí, jestli se o tom budeme pojít um, Takže uh, jo, super. Než, teda, jestli vy máte nějaké otázky, tak prosím tlačte to asi teďka do chatu. A my se k tomu za chvíli dostaneme, až to probublá Twitchem. děkujeme všem, co teďka subli, protože já jsem to nesledoval a DJ zase to rozlousknul, takže subnul. Určitě děkujeme za podporu. No dobře, no. já jsem to, já jsem to řekl, já jsem to řekl, Dost stručně, takže co my máme teďka s Danem v plánu? My máme s Danem v plánu určitě streamovat minimálně jednou týdně, je to tak dané? Uh, Víceméně. Uh, s tím, že pokud, takhle, pokud. My najdeme nějaký atraktivní zápasy a bude na to čas, tak toho možná uděláme i víc v rámci nějaký přípravy, anebo protože prostě ten turnaj bude gradovat a my budeme mít pocit, že se to zaslouží víc pozornosti, ale můžete se těšit na to, že prostě zase budeme mít nějakou naši kvotu, kterou budeme chtít splnit. Pistáme uh, teda a nějaký, furry jakoby, furry takový, jestli se tomu dá říct projekt, tak, tak projekty... Nice je zase subem, díky a funguje to. Už, už, už to dává ta tranky, sorry, že jsem ti takhle hrubě do toho skočil. Já jsem ale musel projevit svůj radost tím, že je to Už, to, už to tady zase vrže. Je to, už to zase vrže, no. to zase vrže, Tak, tak díky, ty to, jsme tady nepotřebovali. A takže máme zase nějaký scheduling, který chceme splnit a bude toho víc, jo? Jako dneska znovu opakuju, bylo to trošku zklamání, my jsme doufali, že toho bude víc, a takže příště toho dodáme víc. A budeme určitě nahrávat věci na trubky a nějaký věci, jestli teda sledujete třeba partu dementů, tak víte, že jakoby občas pořád něco nahráme a dáme to tam, dokonce jsme nahráli nějaké věci, které jsme tam nikdy nedali, nevím proč a u jedné ty věci mě to mrzí, to máme furt editovaný s a to bych tam chtěl ještě do nahrát, to bylo docela vtipný video. A potom tady rovnou zodpovím teda dotaz z Plzyho 77, dané, nespleť si ho s Plzym 76, protože... jak bych tady. mohl. Jak bys mohl. A bude návrat módní police? jo, bude, bude návrat všeho, jen co se trošku rozkoukáme a nebude to tak hekticky, jako to bylo dneska, tak bude návrat všeho. Bude návrat našich dementních hlášek, danových přeřeků, mých klíčových slovíček, který opakuju asi tak milionkrát za stream. A bude, a bude, samozřejmě armáda dementů vás a, a bude i modní policie. A já... Jager se ptá, jestli uh, bude návrat Josefa Vítka na pozici jedna na panelu. Uh, to jsem, tam je teď drastické vyjednávání, kde naši agenti a agenti Josefa Vítka se spolu dohadují na nějakých podmínkách a uvidíme. No. My bychom samozřejmě rádi, ale Josef Vítek je teď velký biznismen a my taky nejsme malá organizace, takže teď je to v rukou právníků. No. Jako Pajpa je prostě hot shit today, takže to je jako není jen tak sranda, to je prostě pomalu půl roku dopředu musíte vyjednávat, smlouvy NDAčka podepisovat, projekty malovat, gunsharty připravovat, aby všechno si se sedlo, no prostě pípa má vysoké nároky, no, takže ovšem jednáme a můžete taky trošičku klidně přiložit ruku k dílu a trošičku ho nalomit. Nevláknu. Jsou tam nějaký otázky, které by se Je, je tady, je tyto. tady připomínka, která je legrační, že bychom měli návrat oslavit nějakým Oscar surstormingem, ale... No, nevím, já mám pocit, že my už jsme se surstormili dost. Je jako... Já jsem to neměl, já jsem to ani neochutnal, to. na jednu stranu jako to litu, na druhou stranu je lepší některých věcí litovat. Klidně do konce života. Tohle je to jedna tam, z nich. To byl nám dotaz, kdo z nás je maminka, kdo je tatínek. My se to střídáme, nemě... protože my jsme genderově vyrovnaný, takže my nechcem samozřejmě, aby druhý měl prostě v jednu chvíli jako pocit, že převažuje u něj buď maminka nebo tatínek, takže my to máme dost vyrovnaný a i na tohle máme schedule. To je fakt, no, jsme v roce 2017, takže jakoby my naradě jakoby se diskriminujeme těma rolema, no, protože jakoby by měl být jeden furt maminka, a druhý tatínek, že jo. Když jsme si sobě rovně a všichni můžeme být všechno, takže... Já se občas rozhodnu být chodící balíček a pesníku. Jinak pro ty z vás, kteří jste nedostali ten bonus, tu stovku, tak teď se vám tu, teď vám to bude naskakovat. Já jsem si říkal, jak je možný... Ne, počkej, ale Verziverse to má taky. Proč? Nebyl sub dražší než za 4,99? No... Můžeš nějak subnout ty za až za 25 dolarů nebo něco takového, ne? No ne, ale myslím, ten minim, že oni zvedali to minimum, chápeš? Dřív byl sub za 5 dolarů a ty lidi, co byli sublí od pro ne, Dávné, jako byl třeba DJ, tak měli sub za pět a ve skutečnosti všichni ostatní vlastně měli třeba za šest nebo za sedm. No to je bylo kultům. kvůli daní. To bylo, protože se tam dopočítala daň u těch nových subů. Jo, a takže to mají teďka všichni, jo? protože třeba DJ evidentně nám neodsubnul, takže DJ tady uh, se právě presítím, že on je sublej 33 měsíců, což je skutečně... To není úctyhodné, to hraničí s šílenstvím, jo? protože DJ... <laughs> A, a, a s demencí, samozřejmě, což jakoby je vidět, že on je skutečně věrný dement. Jo? Pokud se subne na službu, kterou ten dodavatel už ani ne, neposkytuje, tak uh, tomu říkám opravdu, uh, jak se tomu říká, definice demence. Ale samozřejmě dě, děkujeme, DJ, no? my, tě, my tě máme rádi. A... Za takovouhle věrnou odanosti ztratíme nějaký body na MMR, no. A ještě, ještě aby, aby toho nebylo málo, jo, protože si samozřejmě vážíme ty tvoji podpory a máme pocit, že jenom to, že ti budeme ztrácet body na MMR by nemuselo stačit, tak tomu přidáme to, že ti za to budeme bešovat a budeme ti přitom říkat, že jsi debel. <laughs> to je navídka, kterou nemůže nikdo odmítnout. Je to tak, no. A to, a co se vyplatí? Uh, co to je se ptát, co říkáte na to, že OG vyhrál dvakrát za sebou Major, mají podle vás můžete vyhrát TI? Uh, no, to je zajímavá otázka. Já jsem totiž koukal akorát uh, na ten poslední Major a musím říct, že mě to dost bavilo a že pro mě to byla taková Cinderella story, i když chápu, že OG nejsou tak úplně by Cinderella v té naší Dota scéně, ale líbilo se mi, že oni opravdu jakoby stále jsou schopni vyhrát tyhle ty velký turné a to je přes nějaký, já si fakt pamatuju doby, když z OG odcházeli prostě lidi jako byl Miracle a podobně a všichni říkají prostě, ano, to je konec OG, víš co, to je konec tohohle z toho týmu, protože prostě oni stáli jenom na jednom hráčovi a bez ní už v životě nic nevyhrajou. A oni furt jsou schopní si udržovat tu svoji úroveň, tu, tu kvalitu a jsou konzistentní v těch výsledcích. Ale na druhou stranu nebudu vám lhát, já mám strach z toho, z tý kletby, těch týmů, co jsou dominantní před TJ. Nebylo historicky moc týmů, co by dokázalo, já nevím, přijít na TI, všechno vyhrávat a potom vyhrát to tejíčko, Jo bylo tam pár světlých výjimek a, a podle mě jediný tým, který tohle skutečně dokázal naplnit, tak byla Aliance, která ještě si troufnu říct, že hodně exploitovala takový níž, který oni objevili v té době v tom metagameu a měli to štěstí, že to nikdo dramaticky neupdatenul před tejíčkem a oni dokázali prostě nějakou strategii, kterou v té době někdo jiný neaplikoval, tak dokázali jít vyhrát pár turnejů před tejíčkem samotným, přijít tam v té dominantní pozici a potom vyhrát tejíčko samotný. Ale od té doby nejenom, že ta hra se hrozně rychle mění, takže už dneska i ty týmy, jo, tím, že vždycky po tom majoru vyjde nějaký patch, který dost změní tu hru a teďka vyšel patch, který to dost změnil, protože došlo k úpravě těch uh, shrine, došlo zase k úpravě toho, jakým způsobem jsou distribuovaný goldy v early game, ať už je to farmení jungle, nebo na lince a to denajování, tak je víceméně jedno, jestli ty týmy vyhrávají tyhle ty majory před tejčkem nebo ne, protože se dá předpokládat, že tejčko bude turnaj samostatný a ty týmy budou muset prostě se zorientovat těsně před tím. No. A pak jsou tam takové ty věci, jako že někdo řekne, no ale azijský týmy ve skutečnosti serou na majory, pardon, a oni kašlou na majory a oni prostě čekají jenom na to tejčko a začnou trénovat a svoje pořádní strategie začnou ukazovat až na tejčku, což může a nemusí být pravda. A pak samozřejmě jsou tam různé karty v podobě těch dobrých hráčů, který se třeba kvalifikují s nějakým týmem a ukážou nějaký miracle run, až budou prostě na tejčku. No. Ale dobře, stručná odpověď na tvou otázku. Přál bych jim to, ale trošku se bojím, že OG nevyhrajete i, že prostě tam by se to muselo potkat hrozně moc na jednu. Ha, ale zase už se napakovali docela kapse, že myslím si, že nemusí být úplně zklamaný. <laughs> Bude návrat Splittera na pozici moda. Uh, já N nevím, no, máme my mi jsme... nějaký mody vůbec? My jsme se o tom samozřejmě zbavili, nicméně museli jsme rozvázat smlouvu, protože e, nebyl spokojený se svým platem, e, takže nakonec to jako úplně nevyšlo, no. Je to tak, no. Prostě Split e, On mu totiž za posledních pár let trošičku vyrostl nos e, a po ale jistě, se transformuje na židáka, takže to úplně jako nevyšlo. E, ale... Možná, když bude fakt hodnej, tak se ještě pobavíme o tom, že bychom ho vrátili zpátky. A my jsme, jsi... taky, my jsme jsi... taky nepokrytě nedávna diskriminovali lidi, co vypadá jako chodící penis, takže... <laughs> Ale raději jsme ho hledali po hlavě. <laughs> <laughs> ne, jako je zvláštní, že moda nemá, protože jestli používá stejný účet, tak my jsme, ni... my jsme nedělali žádnou revizi, jo? Takže všichni lidi, kteří moda měli, tak by ho měli mít i teď, o to více divím teda, že ho Split nemá, ani nevím, čím by to mohlo být, no. Já si myslím, že my jsme ani nevyhazovali mody, já, jakoby, když jsme, tak, nevím, tak my jsme tohle nic neměli, když jsme přestali streamu. Hm, zvláštní, no. A what do, no. A pak tady byly nějaké otázky na Johnnyho Kryptona. Hele, my popravdě nevíme. Jakoby my jsme s Johnem se teď nějak aktivně nebavíme. A rozhodně jsme se s ním nebavili o streamování, takže se obávám, že nic z tohohle já nedokážu zodpovědět. A já nevím, co to bylo za otázku. Dobrý den, slyšel jsem, že Johnny Krypton bude komentovat main event. Co je na tom pravdy? Jo, takhle. No s náma určitě ne. Uh, jestli samozřejmě bude na svém kanále komentovat main event, tak to je dost možný. Uh, za prvý já předpokládám, že zase to bude asi fungovat, takže my si budeme 100% vybírat i něco v těch skupinách, a tam se to hraje hodně najednou, takže tam to bude asi tak, že stejně každý si vybere prostě nějaký zápas, co se bude streamovat. main event, uh, to už teda asi můžeme přejít i k tomu oznámení, když už jsme to teda nakousli, jak to bude s ikem, že to je určitě něco, co vás zajímá. Ty jako teda streamovat chceme. Uh, nicméně ještě to jakoby, teď nemáme úplně nějak jakoby, uzavřený, ale v ideálním případě bychom to chtěli streamovat ve velice podobném formátu jako minulý rok, což bylo teda v kooperaci s Primou. Uh, slibovat vám to teď úplně jakoby, nechceme, že to tak 100% bude, ale je to určitě náš nějaký cíl a byl to jeden z těch, byla to jedna z těch věcí, proč my jsme si řekli, že bychom to zase rádi uživili, Protože jedna věc je streamovat normálně standardně z domova, jako to děláme třeba teď. A druhá věc je, když to prostě děláte fakt s někým, kdo tomu rozumí. <laughs> a teď myslím, by ty technice všemu připravený a že se o vás někdo de facto jakoby stará, aby máte možnost fakt se věnovat jenom tomu streamu jako takovýmu. A hrozně mě prostě bavil ten panel. I přesto, že to bylo jakoby docela vyčerpávající díky tomu časovým posunu, tak... Fakt, jako byla, byla to jedna z nejzábavnějších věcí, co jsem za posledních pár let jako vydělal. A což pro mě osobně byla samozřejmě motivace to udělat znovu, když přišla tato poptávka ze strany Primy a doufáme, že to jako nějakým způsobem klapne a že z main eventu bychom to chtěli vzít co nejvíce. Takže snad se máte na co těšit. Uh, no, ano. My jsme byli trošku šokovaný, popravdě a zklamaný z toho, že... A tohle rovnou bude navazovat na další otázku, která tam byla položená, jo. Jeden z důvodů, proč my jsme přestali streamovat, kromě toho, že jsme prostě nestíhali a že to bylo moc už na nás a byli jsme trošku vyhořelí, tak byl ten, že jsme měli pocit, že už jsou jakoby streamři kolem nás, jo, takže jakoby už nehrozilo to, že my se na to vybodneme a nikdo nebude streamovat. A přesto jsme mě měli pocit, že potom, co jsme se na to vykašlali, tak to pár lidí jakoby zkusilo. Nikdo u toho vlastně jakoby nevydržel, což se jakoby se nedivím těm lidem, protože to opravdu není jednoduchý a je to dost nevděčný. Takže to jakoby vymřelo a my jsme si pak s Danem říkali úplně, no tak to je super, víš co to tak ve chvíli, kdy my jsme jakoby ještě streamovali, tak to všichni chtěli dělat a ve chvíli, kdy jsme se na to vykašlali, tak se na to vypadli všichni ostatní a tady už vlastně není nikdo, kdo by streamoval do tu pořádně. No, takže no, je to takový zvláštní. A po, na to teda je podložená otázka od jezevce, co nás přimilo k tomu se vrátit? A ne. Co nás přimělo k tomu se vrátit? Uh, uh, peníze? Ano. ano. Odpověděl jsem správně? Měli jsme málo peněz. <laughs> ne. Uh jak říkám, pro mě to byla určitě ta poptávka ze strany Primy, úplně na rovinu, kdyby tohle to nepřišlo, tak, byť, tak bychom tak by jsme to buď odložili, nebo by jsme to třeba nedělali, protože tam už dost to dělat prostě trošičku jinak, než to děláme standardně, je fakt pro mě osobně tak motivující, že to prostě chci zase udělat tímhletím způsobem, když to půjde. Takže pro mě fakt je největší driver hey. je ta prima. Hej, tak tohle, to jo, normálně Sobeček 77 musí dostat pochvalu. To, to, tohle je to za historii streamování taková nejzajímavější a nejlepší otázka, co jsme dostali, Dana. Uha, Chválně jo. Tak pojď. Kdyby kdy jsi mohl vybrat týmáky, se kterými budeš muset hrát public v pěti do konce svého života a jiný tak by si nemohl prostě už nikde hrát, tak koho by jsi zvolila, proč? Uh, no, v tom případě bych pravděpodobně přestala hrát do tu. <laughs> Koho bych si vybral, jo? Ale tak my to máme dost jednoduchý, protože my ve skutečnosti mezi sebe moc jako lidi nepouštíme, co se týče našeho hraní, že by tam byl Láďa, pravděpodobně by tam byl DJ a Teďák, a pak je to otázka jakoby teda toho pátýho, jo, kde by to asi v tuhle tu chvíli by to byl Matu upřímně, Protože já jako chtěl bych říct Beláje, ale Beláje by s náma nevydržel, takže já bych zase ho nechtěl úplně uh, tím lidem odvařit, protože to, toho by odvezli prostě. Takže já si myslím, že náš tak by byl Matu, já, Láďa, Teďák, DJ. Proč? To je velice jednoduchý. My jsme všichni docela stupidní a, uh, takže, a jsme splachovací. To je velice důležitý, protože naše hry ve skutečnosti je to, je to trošičku love and hate relationship, jo, protože já myslím, že když nás slyší někdo, kdo nás nezná, tak on si musí myslet, ty vole, ty, ty lidi se nenávidí, ty vole, oni, oni se aha, zabijou, aha. oni se jednou potkají a zabijou se. Ale my ve skutečnosti se máme relativně rádi, jenom prostě jsme hodně explicitní v našem vyjádřování, když spolu hrajeme. A nikdo nenosí dusty třeba. Takže tohle by tak, tak asi můj spolu... jako názorově dost nesouhlasím. Vlastně. A No, ale počká, já jsem tě přerušil, promiň. Ne, ne, říkám, že tak tohle by byl ten můj stack, takže můžu odpovědět. OK. Uh, no, já jako Dan to vystihl, jo. Tím, že my prostě hrajeme v malé skupince lidí, která se moc nemění, tak uh, tam opravdu těch, těch lidí jako není moc, jo. Takže třeba já jenom těžko mě dneska někdo přemluví jít hrát do tu, pokud nepůjde Dan a popravdě spoustu věcí hrajou s Danem, takže je jasný, že by tam byl on. Známe se spolu dlouho, nahráli jsme toho spolu jakoby hafo a, a vždycky mě to hrozně bavilo. Jo, už, už od dob, kdy jsem prostě poprvé v životě byl u Dana na jeho priváto a hráli jsme nějakou houbu ještě na XPOMu, tak mě to jakoby dost bavilo určitě by tam byl Matu, protože s Matou mám podobnou historii a i přesto, že jsme spolu třeba dlouho nehráli, tak já jsem toho s Martinem určitě odehrál nejvíc s jedním z z těch lidí a on mě vlastně převedl k Warcraftům, takže by tam musel být jakoby Matu. A hlavně mám pocit, že on hraje na stejný úrovni jako my, jo, zase, on má vlastní názor na tu hru a to je jakoby občas fajn, jo. Neříkám, že nám to furt prospívá, že každý z nás má vlastní názor na tu hru, ale je dobrý, že tam každý nosí svoje myšlenky a prostě konfrontujeme mezi sebou. Takže jakoby bych tam dal Matua a, a, a mám ho rád, to je to, co říkal Dán. on je taky prostě splachovací a snese všechno. A zbylí dva sloty, no, to je, to je složitý. A já bych tam třeba dal Beleje, protože Belej mi jakoby sednul tím, že on mezi nás zapadnul poměrně rychle, rychle si zvednul, zvyknul na to, že jsme dementi a nepokrytě přiznám, že Belej ve své době, když s námi začal hrát, tak nám prospěl tím, že on hrál o čtyři úrovně líp než my všichni v ostatní, takže jakoby to zvedlo i naší úroveň a je vždycky dobrý mít někoho v té partě, kdo to jakoby potahá, takže já bych tam určitě vzal sebou i Bele, Bez ohledu na to, že by třeba on na dosmrti trpěl a že by z té hry vůbec nic neměl. Strát na něj, jo. On tam je od toho, aby prostě nám vyhrál body, takže jakoby jeho bych sebou vzal určitě. No a poslední flag já bych taky musel zvolit mezi Džem a Teďákem, protože Teďák teda Uh, teďák která je osobně můj nejlepší kamarád uh, a je to člověk, s kterým dělám spoustu věcí a vedle toho je DJ, který je s námi velice dobrý kamarád a známe ho šíleně dlouho, dokonce DJ je znám díl než Teďáka a, a výrazně díl. Akorát, že pak tam byly takové hluchý místa, kde jsme se třeba spolu jakoby nevídali a nebavili jsme se spolu. Pokud jste to nepochopili, tak DJ je starý. A no, jako nechtěl jsem to říct, ale. A on s námi odehrál Kvanta DJ, a DJ s námi teďka hraje třeba víc než teď, jo. DJ s námi vlastně hraje skoro každý den, to, jo. Takže prostě musel bych jednoho z nich tam dát a ten druhý by musel být na střídačce. Což je v pohodě, protože nám pořád chybí pátý, vždycky, že no problém. No, takže to by byla asi moje pětka. Ale je to fakt, je to fakt zajímavá otázka. No, trošku jsem se nad tím pousmál, když jsem se to četl, že díky za ní. Tak, uh... Co máme dál? ještě tak nějaký dvě fakt jako šťavnatý otázky, aby jsme to nenatahovali úplně do nekonečna. Jo, dobře, tak tady je, koho jako typem na direct invite na tejčko, tak to můžeme sfouknout rychle, dané. Ty určitě to máš jasně vymyšlený už. Absolutně nemám ponětí, upřímně, protože jak jsem poslední půl roku tu do fakt to de facto nesledoval, tak já, když jsem projížděl o víkendu ty soupisky týmu, tak jsem si uvědomil, že většinu z nich buď neznám, což mě dost překvapilo, jakože tam byli i lidi, kterých fakt jako reálně neznám. A nebo se ty týmy fakt extrémně, nebo ne všechny samozřejmě, promíchaly. Takže. Uh, asi předpokládám, že tam, tam budou oučí. A oni už ne, neproběhli už nějaký novity? Uh, ne, ne. To vůbec ne. není jeden, ne? Ne, já si myslím, že ne. No tak, ale dá tak... se, se předpokládat, že tam asi budou a a pak se nechám překvapit. Jo, tak jsou týmy, které to víceméně mají je jasný, ten invite. Jo. OG musí dostat invite, protože jestli se nemělím, tak tam je nějaký to pravidlo o tom, že když vyhraješ major, tak dostaneš automaticky invite na tejčko. Takže jakoby o tom není žádná. Virtus Pro dostanou bez pochyby taky invite. což je taky podle mě jakoby daný. A teďka já si nejsem jistý, jak oni to mají s těma uh, rajónama, jo? ale myslím si, že je pořád Evropa a Rusko a CIS scéna jsou smíchaný dohromady pro tejčko. Uh, takže... No, rok to tak bylo, no. Takže v tu chvíli se třeba trošku komplikuje život některým týmům, jo? protože pokud by to tenhle tak bylo, tak to už jsou dva týmy z Evropy. A za Ázii myslím si, že jasný invite musí dostat IG a EG dostanou 100% přímý invite. T -t -t to, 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 taky jsou takové sloty, co jsou plný. Um. Teďka si nejsem jistý, jestli třeba tým Faceless, pod kterou touhle kde oni jsou, protože oni budou jako Southeast Asia a tenhle ten region nedostává direct invite. Takže si myslím, že třeba oni budou muset projít kvaldou, ale zase, jestli oni budou hrát tu kvaldu, tak předpokládám, že oni automaticky vyhrajou. A... Já popravdě jsem zaskočený tou otázkou, protože si nedokážu teďka úplně správně rozdělit ty týmy do těch regionů a nejsem si jistý, jak je to s pravidly pro jednotlivý regiony. Ale určitě, měli dostat invite ty, tři týmy, ty čtyři týmy, co jsem řekl, to znamená UG Virtus Pro, EG a IG, protože to jsou svoje vlastní regiony, jsou to týmy, co měly teďka úspěchy na turnajích a dlouhodobě mají dost konstantní výsledky. Tým Liquid netuším, protože já furt nevím, jestli tým Liquid je Evropa nebo Amerika. To je americká organizace, americký tým, ale hráči jsou evropský a v DOTě to funguje tak, že většinou vy o tom týmu prohlásíte, že je z toho regionu, kde zrovna máte největší šanci na vyhrání, a protože nikdy nejsou psaný pravidla, má se to řídí, tak na to všichni kašlou. Což mě irituje absolutně šíleně moc. To prostě. Tohle je stupidní věc. U, už několikrát se stalo, že byla americká organizace s evropskýma hráčema, co byla kvalifikovaná za Ameriku. A naopak americká organizace s evropskými hráčema, co se kvalifikovala z Evropy, protože ty hráči žijou v Evropě. Jo? Takže. Já fakt nevím, fakt nevím. No a tím bych to tak nějak zaokrouhlil, tu otázku. Toho asi netypnu. Ok, Ládě, tak vyber ještě nějakou šťavnotou. Hmm. Uh... Dobře, tady byla otázka taková, která se týkala toho, o jsme se bavili. Podle mě jeden z hlavních týmů, co mají dost agresivní hru je Virtus Pro, jsou hodně agresivní. Jaký máte pocit z těchto dost agresivních týmů? Co to je na early game? Uh, já jsem řekl, že si myslím, že to je teďka jakoby takové metagame a že to přeje těmhle s těm týmům, takže já si myslím, že tohle je teď aktuálně správný způsob, jak hrát tu hru a my jsme toho dneska viděli kouzelnou ukázku v té druhé hře mezi týmem Secret a týmem Liquid, kde prostě tým Liquid zvolil jenom ofou pomalejší tu strategii. Jo. V naší době, kdy jsme ještě hráli do tu jedničku, tak to, co si vzali likvidi, tak my bychom považovali za early game oriented pick, ale dneska v roce 2017, a vzhledem k těm okolnostem, to bylo neuvěřitelně pomalý a greedy, jo. protože secreti měli hrdiny, co jak jsem řekl během té hry, potřebují akorát boty k tomu, aby se mohli prát, takže prostě Huskar udělá power tradu a pak prostě jde s jedním supportem a zabije si prostě téměř cokoliv, zatímco phantom assassinka, která potřebuje aspoň fázovku a desolátor, což jsou itemy za 4000 goldů, jo, tak tak už tohle bylo pro ně moc greedy a moc pomalý na to, aby se mohli prát, takže jakoby myslím si, že ty týmy, co to hrajou agresivně, tak to hrajou správně a těm se bude víc dařit, no. A Loni to bylo s Primou, nebylo to i předloni s Primou. No, my jsme byli s Primou nejdřív přímo na tejčku a to už je pár let dozadu a pak jsme to dělali z České republiky. A potom... A... ještě nějaký komentář? Ne, dneska komentář nebude tohle Q&A a potom končíme. A... Tady někdo zmínil danec, to duo uh, o tom streamování, už jak jsem mluvil o tom, že pár lidí zkusilo streamovat má Mankyho. My jsme ve skutečnosti koukali na Sima Mankyho a přišlo nám, že to je docela dobrý, jako, nebo jako, Dan to třeba... Sima Pipa. Jo, to Pajpa. bylo, jo, a pak ještě si má a Dan to komentoval jako velice pozitivně a my jsme byli třeba překvapeni, že jsem s pipou to jakoby neskusil dál, že jim to nevydrželo. A zase jako co se budeme povídat, no, ono, to, to, streamování u nás jakoby není, není jednoduchý. Tak a ještě, to přece nemůže být poslední otázka, Ládě, jakou se rozloučím. Já už Musíš vybrat něco. Já už úplně... fakt se, ne, já se ve skutečnosti blížím na konec, takže jakoby my to zvládneme všechno. No tak dobře, no. Tak, tak a, dobře, a, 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 dobře, no. A, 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 si to budu pamatovat, tak je tam ještě něco, nebo tam teda už nic není? A tady je interní otázka, proč jsme byli v Battle Cupu na Vaška tak zlí. Na Vaška jsme byli zlí, protože ho známe. No, my prostě na lidi, co známe, tak jsme zlí, tak to prostě funguje. Ale to, je, to byl hezký exemplář, to, jak se k sobě normálně chováme. A navíc, ano, Vašek má trošičku nebezpečnou pozici, protože on nehledě na to, za jakých okolností jde s náma hrát, a on už si nemůže tu reputaci spravit, mimochodem, tak my máme Vaška prostě zafixovaného, že to je takovej. Gamebreaker. Ale ne v tom dobrém slova smyslu. Jako kdyby jsme to fakt úplně přeložili do slova, tak je to fakt rozbíječ her. A teď, my máme Vaška hrozně rádi, <laughs> ale on je hodně alternativní v některých buildech, což je v pohodě. Nicméně, ty z vás, kteří hrajou třeba a normálně týmový ranket, tak ví, že pokud jdete ve skupině od tří, nebo respektive jdete ve třech nebo v pěti lidech, tak ta hra je relativně složitá a už je náročná na koordinaci s tom, jakoby, co hrajete. Zvlášť, když hrajete na nějakým průměrným MMR, prostě 4 až 5 tisíc, nebo 3 až 5 tisíc víceméně. Tak víte, že prostě pokud chcete vyhrát, tak musíte dělat relativně rozumný itemy a to samozřejmě platí i pro to solo, ale v solo máte víc možností jako excelovat jako jedinec. Ale když hrajete fakt ty týmové hry, anebo fakt hrajete ještě ty pětky, tak tam jako úplně není tolik místo na experimentování. No, což Vašek se samozřejmě snaží hrát už jako normálně, ale on už prostě si za sebou nese tu stopu toho gamebreakera A jako těžko se s tím bojuje. No, takže hol to občas jsme na vencu zlí, ale on nám to určitě odpustí. Jo, tak prostě my hlavně jsme trošku předtrigrovaný ještě než s tím začneme hrát, protože od něj čekáme kraveny. Vašek slíbí, že nebude dělat kraveny, ale pak většinou dělá kraveny a, a prostě někdy, někdy nás to trošku Pro Budete někdy hrát top s diváky, na to ještě asi brzo. My teďka jakoby, jako nevyhybáme se tomu, nebo nevyhýbáme se tomu, ale máme pocit, že to ve skutečnosti o to nemá tolik lidí zájem, takže uvidíme. To je úplně a... jednoduše. My už jsme to říkali historicky. Pro nás ty hry s divákama jsou jakoby zábavný, ale přesně jako chodí tam relativně málo lidí a když my si vybíráme, jestli jakoby budeme radši streamovat a nebo uděláme ty hry, tak radši uděláme ten stream, protože to zasáhne zase jako víc lidí, tím pádem jako by vás to víc baví, je i víc kontentu třeba pro ty lidi, kteří chodí exkluzivně na trubky a je to jako by pro nás takový win, win situation. Takže to je ten důvod, proč my třeba tohle standardně neděláme. Pokud nemáme vyloženě na to chuť, pokud se jako neřekneme, hej, tyjo, teď by to bylo dobrý, jsme si zahrali nějaký kustomky. Určitě třeba ty kustomky, to je, to je jako, to je jako sranda, a ta 10v10, to je jako dobrý. Ale tohle je něco, co třeba aspoň teda nemůžu mluvit zaládělo, ale minimálně jako pro mě to musí fungovat tak, že já to fakt musím chtít dělat, musím se na to těšit a teď omluvte mě, drazí diváci, ale nemůžu to dělat jako jenom tak, aby udělal jako radost jenom vám, ale já se u toho musím prostě bavit, protože pak vím, že to bude bavit pravděpodobně víc i ty diváky a že to bude bavit prostě víc i ty hráči. Prostě na to musí být ta dobrá nálada. Um... OK, koho typujeme na prezidenta 2018? Toho, kdo bude zrovna největší exod ten daný týden. A koho typujeme na vítěze TI7? Nevím, já, já, já bych na tím se přemýšlet přemýšlel, na to dneska úplně čas, takže řeknu, že bych si typnul Virtus Pro třeba. Pokud jim to vydrží, tak si myslím, že oni mají dobrou šanci na toto vyhrát. Slyšel, že pan Matěj Čáp se chtěl zeptat, jestli dáte nějakou další vaší hru na trubky. <laughs> dobrý pokus. <laughs> <laughs> ale jako, počkej, na trubky to ve skutečnosti je dost možný. Uh, je velice nepravděpodobný, že bychom to třeba vysílali jakoby živě, a uh, protože to nikdo prostě nechce dělat. Což, uh, protože my když hrajeme, tak prostě se chceme věnovat většinou té hře, ale jako potom dát ten záznam na trubky je docela jako dobrý. Uh, takže teoreticky jako jo, to je, to je docela dobrý point, můžeme to nějak jako vymyslet ještě. Nic neslibuju, ale možná, jestli něco ukáže. Uh, vrátí se a někdy Dominika těžko, nevím, kterou myslíte, jestli Bartlovou, tak uh, ta má asi jiný teďka starosti a s tou jsme tak nějak ztratili kontakt. A jestli myslíte... Uh, Posledně jela, k nějakému strejcovi, Fritzl se jmenoval nebo něco takového. Gazdíkovou, hej, vidíš, jak jsem našláplý na jména, já jsem mega našláplý na jména lidi, co hrou do tu. Tak s Dominikou Gazdíkovou taky jsme ztratili kontakt a vlastně ani nevíme, jestli hraje do tu, takže, takže těžko, těžko se vrátí kterákoliv Dominika, kterou jste u nás viděli. Čus, kluci, myslíte si, že mají na nějakou šanci na TI7? Tak tohle je otázka z roku 2015, tak nevím, jak se sem dostala. Já... A na ještě existují, jako to je tým, co. Nemají šanci. Nemají šanci. Za prvý se tam nekvalifikoval, a za druhý nevím, co by tam dělali. Možná jim dají. Možná, že za dva roky založí konečně starou gardu v Dotě a tam si navíčka zahrajou. well set. I just never saw myself owning a company called Takže... Furryball's Plot Menacingly oh, on the table. Dareris, tam jsem To je dobrý, protože ty se mi docela hodíš do testu. A díky Dareris da, da, da si mimochodem. I i, i uh, největší, jak se jim říká, mecenáš, nebo jeden z největších mecenášů mecenášů československé scény ožívá a vrací se zpátky k nám. Nebo my se vracíme k tobě. No, záleží na ohlu pohledu, ale je dobrý, že já si otestuju, jestli mi to správně funguje. Takže děkujeme. Tak jo, jsme na konci a tady sfouknu poslední malý otázky. Jimmy se ptá, kolko zarobíme. Uh, teď zarobíme, kolik dané? 15 dolarů měsíčně předtím, než si z toho něco vezme Twitch. <sík> Asi, já. Tak zhruba 7,5 dolarů měsíčně, což je děleno dvěma. Nefunguje to, To, to mě trošičku 7... mrdá. Jo, já Pardon. jsem idiot. Ne, 7... tak subuta sub máme asi teď 10, takže to je jako nějakých dle... 25 dolarů měsíčně, jsme, to jsme vlastně boháči teď. Volej, musíš mi kazet má kalkulace. Dobře, tak dejme tomu, že 25. Takže nějakých 313 korun každý z nás měsíčně uděláme. Prostě... Ty... Rolling in the dough, boy. Dane, ty vole, jestli, mi, jestli tenhle měsíc nepřijde těch 313 korun na účet, ty vole, tak si mě nepřijde. Tak opřijde. přijdeš o oběd, To jim <laughs> před tvojima dveřma, ty a, a jdu si to vybrat normálně s pálkou v ruce. Ty já nevím, z jaký důvodu se nedávají to, no, tak já to vypnu, zapnu, uvidím, jak uh, to funguje potom. Ok, láte. pak byla otázka, kde je Vašek, Vašek je fatalík. Vašek nápravník má svůj vlastní stream a musím říct, že pro mě z nepochopitelného důvodu na Vaška kouká hrozně málo lidí, ale mě regulárně jeho streamy baví. Jo, teď přehlídneme to, že jsem mu nadával, když jsme spolu hráli Battle Cup a podobně, ale by jeho stream můžu doporučit, protože Va Va Vašek je super, jo? Já si myslím, že Vašek je prototyp úspěšného streamera, jo. On je, on je poměrně relatable. myslím si, z mého pohledu, ne, počkej, nechci to říct. Já ja, ne, ne, dobrý, mě se líbí. On, uh, on, je vtipný, on nebo mě na to baví koukat. Nevím, jestli fakt můj humor je tak prostě zkreslený a divný, že prostě to jakoby jiný lidi nebaví, ale mně přijde jakoby zábavný na něj koukat. A hlavně, co je to nejdůležitější, je, že Vašek nemá úplně nízký MMR, jo? on se pohybuje, já nevím, prostě kolem té hranice pěti tisíc. A přitom on hraje absolutní píčoviny. On hraje přesně takové ty věci, co normální člověk nikdy nebude hrát, A nebo ho to napadne, pak to zkusí ve třech hrách, ale totálně vysere a pak se na to vykašle. Ale Vašek je kouzelný v tom, že on s tím občas vyhraje, jo? takže vy nekoukáte na úplného zoufalce, co dělá píčoviny a furt prohrává. Vy prostě koukáte na někoho, kdo dělá totální píčoviny, ale v občas s tím dokonce vyhraje. A u pár těch hrdinů se mu dokonce povedlo to jakoby dohnat tak daleko, že ho to regulérně nechám jakoby zahrát ve hře, jo. Jako s málo kým bych šel a nechal bych ho prostě, já nevím, hrát pugnu, ale vím, že Vašek tak dlouho s ní vysíral, až prostě se našlo pár her, kde s ní vyhrál a, a vím, že to má naklikaný, tak bych ho asi nechal to zahrát. A on je přesně dřív, když to ještě jakoby nikdo nehrál, jo. Dneska už občas lidi postaví třeba Refresher Orb, tak Vašek byl průkopníkem toho, že on měl All Hero Challenge. To znamená, že on musel vyhrát každou hru v dotě s hrdinou a postavit na něm Refresher Orb. Jo? To je přesně ten typ člověka. Takže znova opaku. Ne nepochopím, proč na něj nekouká víc lidí a myslím si, že pokud neznáte Vaška Aka Fatalíka, tak byste měli si najít jeho stream a zkusit se na něj podívat. Váš typ na price na T, 24 milionů dolarů. Já třeba. si mám 20. Uh... Děkujeme Darerisovi za sub. Dareris, jak řekl Dante, to je mecenáš naší dotaz scény. Bez něj by vlastně dotaz scéna neexistovala. No a to je všechno. pak tady takový malinký otázky typu, takže jste back. No, jsme back. Netvrdíme, že na ne, protože vědci zatím dokázali to, že pravděpodobně i my dva zde někdy umřeme, takže jakoby není to na věčnost. Tak jestli je to všechno, tak v tom případě mi děkujeme za pozornost, že jste tady sama Pro to naše Q&A, sledujte určitě Fuckbook, Twitch, YouTube a Instač, to je důležité, Instač a Twitter, prosím vás, Twitter už vlastně ne, ten už dneska není intolik, tolik, takže Instač. přicházíme určitě i s naším novým Snapchatem, tam uvidíte samý zajímavý věci. Takže tohle všechno sledujte, abyste věděli, co se bude dít. Tenhle týden určitě se můžete těšit ještě na stream Tidjáka a DJe. A možná, že když Matěj Čáv dá, tak se objeví nějaký bombonek na trubkách. Hmm. OK. Yeah. OK. Takže děkujeme ještě jednou všem, mějte se parádně a uslyšíme se zase příště.